Zdravím všechny Minecraftačky a Minecrafty. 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 On je víc Minecraftů než jeden. Minecraftáky a Minecraftačky. Zdravím všechny lidi a lidičky, dobrý. Pozdravte, já už jsem na to kašlu. Zvířata. To nemá cenu, pozdravte. A lidičky. Pozdravte, jsem tady s Korcem a Chimpionkankankank. Tak, můžete já jsem... Já jsem Skleník. Dobře, tady Skleník a ty jsi kdo? Já Skleník. Jsem taky Skleník. Dobře, jsem o Skleníci. Já jsem bratři Skleníkovci, máš s tím problém? Jo. V nás pěstují rajčata. Dobře, tak jdeme na to, to nemá cenu. Dneska si zahrajeme Monopoly, bude to rychlý. A proč je tam tady ta mapa? Geostacionární telekomunikační družice ve smutné zařízení, které obíhá naši planetu Zem. Dobrý, oni se tady rozjeli, já jsem na to ani nestihl vysvětlit. Prostě jsou to Monopoly a prostě si to najděte sami, já vám to nebudu vysvětlovat. Doslova, tam je jedno políčko. Jedno, který je obsazený z těch 12 políček, tam jedno. Já si tam trefím. Hoši, já vám to asi přenechám, to video, ne? Ne. Adame, myslíš si, že Thompson je nejlepší zbraň? Thompson je nejlepší youtuber, kámo, to slunce. A zbraň, ale já se tam na zbraň. Jo, to je nejlepší. Hoši, já vás, chci vám říct, že vás všechny porazím, takže nemáte šanci proti mě, jo? Já mám totiž starší štěstí. Ej, ale more, já jsem udělal 4x a z toho 2x jsem stoupil Adamu v pozemek. A ani ten šampionát nefunguje, na který jsem zaplatil 50 tisíc. On koupí vzduch, kámo. On koupil vzduch. To je jak v tom obchodě, kde můžeš koupit nějak 5 cm vzduchu, ničeho, nebo nic takovýho. Jo, to jenom táta koupil. Jo? Jo. A jaký to bylo? Alpach, mě něco byl to vzduch, co něco jako čeká. Jsi to měl na 10 vteřin víc kyslíku, ale to se mi nelíbí, Ondro, to ti bude muset zničit. Ale proč máš z matiky? Tam byly úlohy, který jsem absolutně, nechápal. Proč se tady bavíte o matematice, můžete mi to vysvětlit? Protože ty matematiku nechápeš ani když proč? Proč? Proč jsi tam šel? Protože jsi to chtěl zničit, tak teďka to nebudeš moc zničit. No, kámo, ale už tam jdeš po třetí za sebou! Ty si tam děláš jeskyně, jako ty se evoluješ do opice. No jasně, já si dělám tady jeskyně, homo habilis. Ne, ty jsi homo erectus maximálně tak. Jestli tam půjdeš po čtvrtý, tak normálně dostaneš kopačku. Jo! Zázrak! Já jsem myslel, že tam půjdeš znova, to bych asi už dostal po hlavě normálně. Jsi špatný podnikatel, Adame. Přiznej si to. Ne, protože mi tady někdo vyčaroval všechny majetky. Já jsem si koupil 2 pozemky, já jsem tu svatí dal 500 000, Adame, nestěžuj si. Nejlepší je, že si to nepřeložit ty kartičky, protože neumí anglicky. Jak, když já to umím naspomnět, takže to nepotřebuju. Hage Tower. Mejo Mage, aha, mejo Hage Tower. Tak teď vám tady postavím obří píchák. Proč mi to zastrklo peníze? protože jich máš moc ode mě, já jsem ti už dal 1 000 000. Jo, tak dobrý, díky. Já si to radši koupím. On to odkoupil. No jasně, že to jsem to odkoupil. Protože to je jediný, co mám. No, ale pozor, máš ještě, už ještě ten píchák máš a potom máš stany. Staň, co chceš? Dajmu. Co to dělá? Co? Tam ten prd Adam chce být v tom videu vážně za hodně slušného hlucha. Já mám právo sedět. Já mám právo sedět, vystupte! Hej, já prostě nemůžu to mít na ten volný pozemek vedle. Ne, já musím stoupat na červené a modré pozemky. Ale to kámo, na to, že to Adam hraje poprvý skoro, tak nemá žádný štěstí. Ty si kupuješ port. Tome, jak bys si přeložil port? Jako port je vlastně, to znamená, že se buď teleportuješ někam, nebo port od počítače, no a vlastně port je prostě port, no, co mám tě v této hře, jak bys přeložil port, když je tam voda, tak jak bys přeložil port? No dobrý, tady máš Adame peníze. Už to, halo. Nemůžu, nevím, co je port. Nevíš, to je Portland, nevíš. Město to je, nevím, no, nevím, co je port. Portland. Adam dostal peníze, to je neuvěřitelné. To je Vinville. Jo, a zase je vrací. Yes, extra roll. Jo, mám zemi. Mám zemi. Mám zemi. Zase tam! Kámo, já tě pošlu do análního sboru. Pozor, on má ještě jeden pozemek, Adam.
Já vím, ale kámo, ty to vyhraješ. A kdyby něco, nedá se na ty v úvozovkách pláže vyhrát. Ale kámo, to bylo rychlý, tady Adam ani nebude hrát. Já jsem myslel, že tady vážně Adam si zahraje. A to ono No to nefunguje. To nefunguje. To je blbost. To je prostě, zaplatíš 50 000 za hovno. Já 0 korun. Korun. Korun, 0 korun. Jsme v Česku, takže chcou to koruny. Ale já bych to kupoval, kdyby jsem byl broke. Ty bys byl broke. Já jsem broke. Ale tohle se vždycky zopakuje. Vždycky tohle se zopakoval. Tohle se stalo. A Adam teď půjde na Magic Stream, nebo co to je? No jasně! Kam já jsem prorok normálně. A Adam už nemá peníze. No, Adam skončil. Adam skončil. Co to bylo za hru? Tak jo, Adam je pryč. To bylo rychlý. Adam to pořád ale, je. No, je tady Adam sice, ale jako není, že jo? Takže to je jedno. Ale chápeš, že ty jsi dostal 3 miliony. No, ty jsi v pohodě. Ono se to buchlo. Je dobrý. Nefunguje, tak to nebudu ani kupovat. Ne, kup si nic za 50 000. Jo, fire. Hej, ty máš všechny obelisky skoro na chvilku. No já vím, to je strašně hloupé. Tohle hra bude rychlejší, než jsem si myslel. Zase, já to nechci. A to zase půjdu na nějaký Happy George. Adame, co říkáš na to, že jsi umřel, zbankrotoval? Já, good race today, very good weather. I kind problem mindski is good prepared. I good prepared trial. I I am happy. Máme tolik pasiv do tom, teďka. Další past. Já to dám na úplně zbytečný místo. Já jsem to dal taky na zbytečný místo. Protože tam nebyl žádný tvůj červený pozemek. No a když to dáš na můj červený pozemek, tak ty na něj můžeš loupnout, ale já ne, víš. A ne, tak to nefunguje. No funguje právě. Nefunguje. Proto já jsem to dal na místo, kde já můžu loupnout a ne ty. No děkuji, suvak super. Tady máš. Jo, nice. Jsem nejlepší. Už mám všechny. Hey. A stejně jsem nevyhrál, jak jsem říkal, na to nejde vyhrát. A já teď jsem totálně na tom nejlíp, jak jsem mohl být. A dej mi peníze rychle, už mi nedochází. Já to nemůžu odkoupit. No ne, je to hotel totiž. To je hotel, víš, jeskyně. Dobrý, já ti oberu o všechny peníze, okay. Ještě na Fire. Měla internet. Ne! Ty! Jo, dobrý, to byla moje, čus. Vyhrál jsem, nashledanou. Pohodě. Vyhrál si. Vyhrál. Jsem to byla rychlá hra, no? No dobrý, takže Ondra musel jít to odpojit, protože musel jít za doktorem se zlomenou nohou. Takže vlastně teď jsme tady jenom my s Adamem a půjdeme hrát konečně klasický Monopoly. Tak, zase nemám profilovku samozřejmě. Tak házím. No dobrý, Madrid, jedu hned. Tady tyhle ty oranžové vlaječky vlastně dělají to, že tam máš dvakrát větší. Myslím, že hodnotu to má, že mi zaplatíš dvakrát tolik, no prostě to je dražší. Jo, tohle jsem myslím hrál s někým teď v mapu. Opovaž se jít na Londýn, tak ti to chci říct. Ne, chci na Tokio, nebo na Prahu. Tokio je nejhorší, tak to je dobrý, no. Můžu koupit to Las Vegas. Jo, můžeš všechno. Kámo, ty penátky, jak máš rozjetý. A to si přišel jedním kolem. Kdyby něco můžeš vyhrát, takže budeš mít všechny pláže, budeš mít 3 monopoly, ty 3 z toho státu. A potom na řádkový monopoly, že budeš mít ten jeden řádek celý. Většinou, když tady vlastně hraje ten člověk to poprvý, většinou, nebo prostě ten první den, tak má neskutečný štěstí. Což u tebe z nějakého důvodu neplatí. No, já jsem zbankrotoval první hry po 5 minutách. Proč nestoupneš a to modré? Jsi alergický na modrou barvu. Adama, je mi líto, nemůžeš tam mít monopol už, jsem tam mám hotel. Já jsem ti zatím na nic nešloupl, hele, a ty taky ne, ale. Jo, Londýn! A já nechápu, ty to hraješ poprvé a fakt máš takovou smůlu. Kámo, teď hodíš ještě jeden pár a jdeš na ztracený ostrov. Ne. No dobrý, tak já myslím, že to je pohoda. Adame, ještě tam před tebou bude Londýn, takže to až uvidíš, kolik tam bude to stát, tak to bude krásné. Proč je to ten Londýn? No protože se mi teď zdvojnásobný cena u všeho. Nebo tam monopol. Tak a teď jsem zvědavý, kam Adam půjde. Jestli bude chytrej. Můžu koupit Bali? Proč se to udělal? Proč jsi nešel na Berlín? Tam by si měl monopol a Hamburg by ti stál skoro 1 000 000. A tak je to nevadí, že jo? Ale tak je to blbost tvoje.
Tak já bych začal Sydney, tady se světovým šampionátem, to bylo krásné. Já vím, to je právě že na tom nejlepší, že jsi nepochopil tu hru. To video bude právě že lepší. Tak a já mu hned něco zničím. Jo dobrý, já jsem se lekl. Tak. A dáme teď to trošičku bude mastnější. Jenom trošičku. Kámo, vážně? Kámo, já ti dám peníze a ty je hned zahodíš do kanálu. A já taky! Počkej, prosím, jde se něčeho to Sydney. Já nevím. Víc na víc galantní. A teď půjdu. Máš styl trendy. Yeah. A Černovi už dochází rock and roll. Já jsem před ním nejméně o 20 kol. Tak dobrý, já půjdu zase na ten Londýn, Adame. Asi. Ne, jdeš na šance. Šance? Dobrý. To je super. Něco jsem upgradenul. A dobrý, Londýn. Ty furt točíš ten Traincraft. Jo, furt točím ano ten Traincraft. Mm-hmm. Praha, dobrý, já si ji koupím, aby si ji neměl ty. A Praha je tak drahá. Kámo, třeba Praha a Tokio je nejhorší, jeden z nejhorších monopolů. Na Tokio ti... Na Tokio ti nikdy než nikdo nešloupne. A Praha je taková voná hodina. Dobrý, tak teď můžeš cestovat kamkoliv chceš. Jo. A cestoval jsi na Las Vegas, který nemůžeš upgradenout, protože tam máš hotel. Jo, já jsem myslel, že to je to světový turné. No bylo, ale proč jsi nešel na Berlín třeba? Ne! Jsi spokojený? Kolikrát ještě? Samozřejmě můžete mi napsat do komentářů, jestli vám vadí jak šoupu, ale stejně nic nezměníte, ale můžete to tam napsat. A mě a napište do komentářů, jestli vám vidí, jak smrkám furt. Napište do komentářů hashtag Adam smrká. Adame, tak to bude dobrý, hele. Jestli já stupnu, tak se... Kámo, jak můžeš být takovou smůlu? I Ondrovi si tam furt šloupal. Tak děkuji, Adame. Myslím, že už si prohrál, ale no uvidíme. Nebo napaříš. Ale... Já se jdu vykoupit, proč ne? Dobrý. No máš fucking... Ne, ale ne, on to dá na ten lion. Ne, co ti tam zase šloupa na to jediný políčko, jak je to možný? A stejně jsi nepomohl, ten lion stojí 1 milion. No, a hnedka zatím je Paříž, přede mnou je Londýn, na který... No, teďka stupnu výjimečně na Sydney, že jo, kdyby nám do toho zadlužení nebylo málo. Adame, před tebou je Praha, takže já už myslím, že bychom to mohli ukončit. Ty se ukončíš sám bez toho, aniž bys mi na něco šloupl, to je úplně jedno. Zase! Proč furt ten Las Vegas tam strčí? Tak můžeš ještě zbankrotovat třeba. Ne, to je dobrý. Já myslím, že to ještě stíhneš. A ještě můžeš. No, přes zastupnul asi mě. Ale podle mě to stejně nezbankratuješ, ale stihl si mi na něco šloupnout ještě, to je úspěch. Tak jo, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Bylo hodně random určitě typu, takže můžete dát like a odběr. A to je asi všechno, tak nashledanou. Čau.